Jak si vybrat to správné tepelné čerpadlo a jak vlastně takové čerpadlo funguje uvnitř, to se dozvíte v dnešní ČES Akademii. Tak pojďme na to. Josefe, čeká nás nelehký úkol. Já ale mám pocit, že vás čeká teda větší než mě. Tepelná čerpadla. Rozhodnu se pro tepelné čerpadlo. Chci ho. Ale jak já jako laik zjistím, že jdu správnou cestou? No, jako laik bych řekl, že velmi těžko, protože vlastně to uplatnění tepelného čerpadla závisí na spoustě podmínek, které musí nebo měl by znát odborník a ten by vám měl doporučit, jaký typ a všechno zvolit. Čili opravdu jako první bych doporučil vlastně návštěvu třeba nějaké místnosti, kde jsou ta tepelná čerpadla předváděna, postavit se u venkovní jednotky, ověřit si třeba, pokud půjde o typ vzduch voda, ověřit si, jaký asi hluk vydává, aby si člověk udělal rámcovou představu o tom, jak třeba velká je ta venkovní jednotka, tady máme jeden příklad, jak velká bude třeba ta vnitřní jednotka, která k tomu musí být. A to si myslím, že je základ. Ano. Myslím si, že všichni víme, že tepelných čerpadel je několik druhů. Jaké je nejčastější? V současnosti a obecně to platí asi pro celou Evropu, se nejvíce používají tepelná čerpadla vzduch-voda, což je dáno vlastně jednoduchostí jejich instalace. Nevyžadují zemní vrt, který samozřejmě tu instalaci prodraží. Takže tady třeba je příklad, ano, právě toho nejčastějšího, čili vzduch voda. Odnímá teplo z venkovního vzduchu, tam vzniká nějaký proces technický a předává teplo dovnitř do domu. Může to čerpadlo fungovat i jako klimatizace? Může, pokud je samozřejmě tak navrženo. V podstatě tepelné čerpadlo, jeho princip je ten, že předává teplo z jedné strany na druhou, převádí. Čili pokud to umí, tak lze přepnout. Jsou takzvaná reverzibilní tepelná čerpadla, stejně taky reverzibilní klimatizace, které to umí. Čili je to potom na vás, co si zvolíte a co bude pro vás výhodný. A opět měl by vám to doporučit třeba projektant nebo prostě člověk, který o tom hodně ví. Josefe, je možné někde najít bližší informace, respektive bližší návod k tomu rozhodování? Tak mně se v současnosti nejvíc líbí aktuální vlastně rádce, který je na stránkách Nové zelené úsporám. Je to desatero prostě pro výběr tepelného čerpadla. A myslím si, že každý by si ho měl na začátku přečíst. Samozřejmě nemusí podle něj postupovat, nemusí třeba si vybírat jenom některé výrobce. Ono je to samozřejmě velmi těžké, že doporučit jednoho výrobce nebo druhého. Josefe, tak já jsem se posunul dál. Už nevidím jenom tu vrtuli, ale vidím i vlastně to je nějaký chladič. No, vypadá to jako chladič u auta, ale říká se tomu výparník a vlastně ten způsobuje, ten odnímá teplo z toho vzduchu venkovního, kterým prochází do chladiva. Tady je vlastně krásná ukázka ventilátoru, který zpravidla každý vidí na první pohled. Jo? A tento je navíc ještě vylepšený tady o takový přechod jako krásný a to právě z důvodu, aby ta venkovní jednotka byla hodně tichá. Tady se otáčí vrtule, která chladí. Ta vrtule žene vzduch aby procházel přes tento výparník. Výparník, jo, a vzduch pak odchází tudyma. Ano, a to je pro mě ještě pořád jako pochopitelná fyzika. Ale co je tam u vás? To už... No, tady jsou další důležité části toho stroje vlastně. Oni jsou čtyři. Je tady ten výparník, který odnímá teplo z toho přírodního prostředí. Pak je zde kompresor, to je takový jako tady válec, který je tady schovaný, navíc ještě tady zabalený v antizvukové izolaci. To je druhá část. Pak je tady část, která se nazývá kondenzátor. To je v podstatě takový jako deskový výměník, asi nemá cenu to dále rozebírat, kde naopak se to teplo, které se získalo tady v tom výparníku, předává pak do té otopné vody, pomocí toho ohřívá teplá voda. No a pak je tady taková nenápadná malá součástka, to je takzvaný expanzní ventil, který vlastně přepouští chladivo z vysokotlaké části do nízkotlaké. Čili bylo by to na několik hodin vysvětlování, ale myslím, že základ je toto. Výparník, kompresor, kondenzátor a expanzní ventil. Mám já šanci nějak si ošetřit, abych měl to správné čerpadlo a fungovalo mi tak, jak já chci?
No já bych řekl, že to je vlastně dost složité zařízení. A nelze se dívat na to zařízení jenom jako, že funguje samo o sobě. Ono spolupracuje vlastně s tou otopnou soustavou, se systémem přípravy teplé vody, případně třeba může pracovat i v souvislosti s větráním. Mhm. A vlastně celý ten koncept musí být vyladěný na ty optimální podmínky. Čili nelze třeba použít, když dám příklad, osobní auto, které je určeno na hladké silnice do terénu, a stejně tak, kdybych řekl terénní auto používat na dálnici. Prostě to nebude optimální. Čili stejně tak je třeba přistupovat k tepelnému čerpadlu, k jeho návrhu, a opravdu doporučuji tu spolupráci s projektantem, který tomu rozumí. Na pár vteřin jsem si myslel, že je to lednička, ale opak je pravdou, protože takhle lednička uvnitř nevypadá. Co to je? No, zatím jsme hovořili pouze o venkovní jednotce tepelného čerpadla vzduch voda, a to je příklad vnitřní jednotky. Prostě ta vnitřní jednotka slouží k tomu, aby vlastně ta venkovní jednotka byla propojená potom následně s otopnými tělesy, radiátory, podlahovým vytápěním, a toto je příklad, který obsahuje i zásobník na přípravu teplé vody. Josefe, můžeme nějak přiblížit, jaký je přesný úkol toho všeho, co vidíme? No, tak asi nejvýraznější je tady ta červená nádoba, to je expanzní nádoba, která vyrovnává objevové změny v otopné soustavě při vytápění. Aha, jak se mění teploty, tak se voda roztahuje, a to právě eliminuje ta nádoba. Pak je zde, to je velmi důležitá součást pro tepelné čerpadlo, to je bivalentní kotel elektrický, nebo vlastně jako takový topný prvek. Kotlík takový. Dalo by se říct si kotlík, protože když třeba bude venku příliš velká zima a ta venkovní jednotka nedokáže dostatek tepla vyrobit nebo získat, tak potom se připojí tento kotel a vlastně jako sice přímo topně, ale dodá nám to potřebné množství tepelné energie. Nemusí se samozřejmě diváci bát, že by to bylo velmi významné množství elektrické energie nebo ta spotřeba, protože samozřejmě, když je dobře to tepelné čerpadlo navrženo, tak jde opravdu o minimální množství a nezdražuje to provoz tepelného čerpadla tak významně. Pak samozřejmě je tady vidět třeba objevové čerpadlo, jsou tady nějaká propojovací potrubí, případně tady je vidět trojcestný kohout, trojcestný ventil, tedy, který přepíná mezi otopnou soustavou a teplem, které jde na přípravu teplé vody, a samozřejmě další bezpečnostní prvky. Ano, a všechno jako vždy řídí počítač. A všechno řídí jako vždy počítač, mikroprocesory, a tady na čelní straně té jednotky vidíme vlastně ovládací displej, který si pak může vlastně uživatel si s ním může pohrát a nastavovat si třeba, že chce teplotu ze zásobníku 50 stupňů, 55 stupňů. Takže myslím, že jako velmi zpravidla vždycky jde o nějaké intuitivní ovládání. K tepelným čerpadlům je to pro tuto chvíli vše. Nebojte se ptát, my velmi rádi odpovíme. Příště u ČES Akademie. Nashledanou.